Asi prvním momentem, kdy jsme začali uvažovat o založení spolku, byly naše debaty v tom nejužším kruhu lidí, kteří se chtěli vyjádřit k situaci kolem pražského Mánesa a samozřejmě k neexistenci nějaké spolkové organizace, která by majetek nadace spravující Mánes nějakým způsobem kontrolovala. A tehdy jsme se scházeli v takové úzké čtveřici s Johanou Lomovou, Vítkem Havránkem, Pavlem Stercem a v průběhu příprav nějakých podkladů pro tu později mnohem širší akci a aktivitu byla také debata, jestli by součástí nějakého toho demonstrativního vystoupení mělo být i založení nové spolkové organizace. Já a Pavel Stres jsme byli zastánci toho, že by se něco podobného mohlo připravit, ale nechali jsme se argumentačně ovlivnit právě Vítkem Havránkem, který nám docela dobře vysvětloval, že ve chvíli, kdybychom ty dvě věci spojili, tak by to mohlo vypadat, že naším cílem je ovládnout ten Mánes, získat to pro sebe. A pro mě osobně to byl velký důvod nezakládat spolek v téhle chvíli a nenechat vlastně naše oponenty přijít s myšlenkou, že to celé děláme kvůli tomu, abychom rovnou pro nějaký nový spolek získali majetek. Samozřejmě jsme slyšeli kolem nás, že právě něco podobného neexistuje, chybí, že od těch 90. let se umělci přestali sdružovat a že to má nějaké negativní dopady na fungování umělecké scény nebo na její schopnosti komunikovat s dalšími obory a v nějakým širším společenským nebo masmediálním okruhem. No. My jsme tedy s Pavlem někdy v létě roku 2013 sešli v Mikulově a pokusili jsme se vytvořit nějaké jádro případných stanov spolku. Nějaký první jako náčrt a ten jsme pak debatovali s lidmi, které to zajímalo v Praze. Samozřejmě v ten první okamžik šlo třeba o skupinu 8 lidí, u kterých jsme viděli, že je tato myšlenka zajímá, ať už tam mezi nimi byly třeba Barbora Kleinhamplová, Zbyněk Baladrán nebo Tereza Stejskalová. A samozřejmě šlo o nějaký okruh, který jsme od začátku chtěli rozšiřovat a překročit, protože jsme tušili, že by pořád mohla vzniknout myšlenka, že jde o nějakou konkrétní zájmovou skupinu, a nebo že by vlastně potom to fungování toho spolku mohlo být příliš omezené i co se týká jako nějakého politického názorového spektra. A čestné členství spolku Skutek, protože samozřejmě tyto čtyři budou ochotní ho přijmout, tak bych je sem zároveň ráda pozvala. Je to pan Jiří Balok. Musím říct, že ještě byla jedna motivace a k tomu zakládat spolek a to bylo moje angažmá v aktivitách kolem iniciativy Zachraňme kulturu 2013, kdy jsem se vlastně zcela nelegitimně stal reprezentantem výtvarného umění při jednáních s ministerstvem kultury. Kdyby se mě někdo na těch jednáních tehdy zeptal, koho reprezentuji, tak bych řekl, že reprezentuji nějakou neznámou entitu a že samozřejmě nejsem delegován. Že jsem byl delegován tím, že jsem někde byl jako první a byl jsem ochoten do toho vstoupit. A to byla vlastně jedna z těch mých motivací, aby takový orgán vznikl, aby vznikla taková organizace, která bude moct zastoupit výtvarné umělce a nejenom svoji členskou základnu, ale bude se snažit nějakým způsobem sledovat a sondovat, co jsou problémy výtvarných umělců, třeba právě ve vztahu ke státu nebo k veřejnému sektoru.
Bylo nám jasné, že nechceme vytvářet jenom nějakou lobbystickou skupinu a že musíme ten spolek organizovat tak, aby měl nějaký efekt dovnitř té umělecké komunity. Od začátku jsem tam tedy vnímal jakoby ty dvě základní roviny, že jednou věcí je zastupování umělecké scény navenek a druhou je jakoby stimulace toho, jakoby kvality toho vnitřního života té scény. Ani tím nemyslím stimulace materiální, ale třeba i stimulace intelektuální. To jsou podle mě pořád nějaké pilíře toho, co spolek dělá, i když jsou to dva roky a já přiznávám, že to třeba ještě nedělá v té úrovni, na té úrovni, aby si toho každý všiml a už to mohl docenit. Celý to vzniklo vlastně tak, že byla, to bylo v, někdy v dubnu, myslím, minulého roku, byla debata v Transit Display v, o obci spisovatelů a já jsem se tam šla jen tak jako vlastně víceméně zkoušet. Mě to tak zajímalo, tak jsem se tam šla podívat, si tam sednout na chvíli a to, co se tam odehrávalo na tom pódiu, mě vlastně takovým způsobem jako šokovalo, že tohleto má být nebo je organizace, která zastupuje v Čechách autory, spisovatele, že tohleto jsou, tohleto je ta organizace a tohleto jsou ty lidi, kteří nás zastupujou. Že jsem si říkala, že je potřeba to změnit a vytvořit něco, co bude nějakým způsobem relevantní v tom smyslu, že se to bude opravdu o tu současnou literaturu nějak zajímat a bude to nějakým způsobem akceschopnější. Tak jsem oslovila Janu Šrámkovou a dali jsme spolu vlastně dohromady takový první seznam autorů, který bychom chtěli oslovit s tím, že jsme se začali bavit o tom, jak, o co nám vlastně jde, jakou by to mohlo mít podobu. A pak jsme ještě oslovili Honzu Němce, já jsem tou dobou učila na literární akademii a vlastně to byli moji kolegové tenkrát, takže to byla tahle ta vlastně snadná volba. Prostě taková partička jsme se scházeli, bavili jsme se o podobě té organizace, o to, že nám jde asi o to, aby v Čechách vzniknul nějaký literární dům, který tady chybí. Ta idea toho literárního domu přesně s tímhle počítali. To znamená čistě tak, že by tam byly jako někde nahoře byly kanceláře, rezidenční byty a dole by bylo třeba knihkupectví a kavárna. Aby to opravdu bylo i živý centrum. Myšlenka toho literárního domu vznikla vlastně úplně na začátku jako takový první přirozený cíl, protože to je něco, co většina evropských zemí má a něco takového tady chybí, kam vlastně můžou jezdit zahraniční autoři na stipendia, protože český autoři jezdí na stipendia do zahraničí a vlastně není tady žádný reciproční prostor, kromě pražského literárního domu německého jazyka, ale ten je vlastně hodně svázaný s Německem. Ale nejenom vlastně nejde jenom o tu reciprocitu, ale i o to, že chybí místo, kam zvát třeba překladatele české literatury, což jsou úplně zásadní lidi pro tu českou literaturu a ta péče o ně je vlastně úplně mizivá. Katedry bohemistiky se zavírají a podpora českého státu překladatelům zahraničním je malá, čili taky místo, který by nějakým způsobem fungovalo pro ně a i místo, kde by třeba právě sídlili literární organizace nějak společně. Bylo by to určitý centrum přirozený. Takže
ta myšlenka není nijak originální, spíš naopak nám přišlo tristní, že něco tak jakoby samozřejmého, co je všude, tak vlastně u nás není a přišlo nám to jako takovej nějaký nespochybnitelný bod, který dává i asociaci takový jednoznačný, vnější, čitelný smysl, tenhle ten cíl. Byl tam určitě i moment nějaký společenský angažovanosti, že jsme chtěli nějakým způsobem literaturu vrátit do toho společenského prostoru, i když na to taky v asociaci panujou rozdílný názory, k čemu se vyjadřovat, k čemu se nevyjadřovat, ale myslím, že celkově se nějak shodneme na tom, že jsou chvíle, kdy je dobrý nějak promluvit za literaturu, jako za celé, když se jí to nějakým způsobem dotýká. Samozřejmě je to ošemetný, protože prostě zdaleka ne všichni autoři jsou členama asociace spisovatelů a spoustu autorů taky má pocit, že jsme nějaký nevím, svazáci nebo lidi, kterým jde o nějaký vlastní osobní zájmy a nějaká nedůvěra k tomu, že bychom měli nějakou společnou věc, tady taky určitě panuje. Myslím si, že kdyby mi bylo o 20 let víc, tak bych možná na zakládání spolku vůbec nemyslel, protože bych naplno zažil svazáckou etiku, zažil bych různé jakoby donucovací metody, nějakou státní kontrolu, kterou tehdy za minulého režimu ten stát měl a vlastně kontroloval spolkovou činnost. Takže jediným východiskem v nějaké možnosti kolektivní spolupráce byla třeba umělecká skupina. Ale byl to takové maximum toho té sebeorganizace. A ve chvíli, kdy to začalo zavánět nějakou sice legitimní, ale organizací, která si osopuje právo mluvit za, a bereme to v uvozovkách, za celou uměleckou scénu, tak starším generacím prostě naskakuje špatná zkušenost s tehdejším svazem umělců, špatná zkušenost s tím, kam byli tlačeni. Myslím, že tohle v 90. letech hrálo velkou roli. Tady možná můžeme jakoby těm starším generacím vyčítat, že v něm nerozpoznali ty limity. Že nerozpoznali limity toho, co to je vlastně být jako sice individuálně svobodný, ale zároveň vlastně stát jako před mnoha věcmi úplně sám, bez nějaké podpory, bez toho, aby se měl kam obrátit třeba v případě nějakého problému, se kterým si neví rady, nebo s něčím, s čím nesouhlasí a přesahuje to jeho osobu. Jo. Ale když jim to budeme vyčítat, tak trochu zapomeneme na to, jako co tato generace zažívala a z čeho vycházela. Takže myslím, že muselo trvat nějakou dobu, možná kratší, ale muselo trvat nějakou dobu, než si tyhle věci začala prosazovat generace, která s tím zase tolik neměla společného, která to nezažila a pro kterou už bylo mnohem jednodušší se vymezit, jak vůči individualismu, tak vůči třeba kapitalismu, nebo vůči tomu, jakým způsobem jsou vytvářeny vztahy mezi jednotlivcem a státem. Jo. Možná proto jsme to byli my, ale taky nám to trvalo docela dlouho, protože i my sdílíme obavy, že když budeme vytvářet organizace, tak se z nás stanou byrokrati a velmi brzy se přiblížíme tomu, co nám vlastně jako leží v žaludku. Je tu tedy ještě jedna možnost. Co když jsme bezmocní hlavně proto, že jsme už dlouho neudělali nic, na co bychom mohli být hrdí a co by nás posílilo? Místo toho se unavujeme intelektuální ironii, k
která by se v našem oboru dala stáčet a lahvovat. Povyšujeme se nad sebe v plitkých polemikách, jako by se někam dalo vystoupat po cizích hlavách, a vyčerpáváme se názory, které v 9 případech z 10 nedokazují nic jiného, než existenci ega, které je zastává. Vážení přítomní, před půl rokem jsme založili asociaci spisovatelů a já jsem ustoupil do funkce jako její předseda na přání ostatních členů zvoleného výboru. Tento sjezd je pro nás druhým začátkem a domnívám se, že zároveň tím, co bychom jako asociace měli už z etymologie toho slova dělat především. Spojovat a posilovat společenství. No, to jako neprobíhalo tak, že by ten sjezd spisovatelů na závěr vydal nějaké prohlášení, ve kterém by to bylo zhrnutý. To spíš měla charakter takové jako konference, která byla vlastně rozdělená asi do 4 tematických bloků. Literatura, společnost, proza, poezie a tak dál. A mě to zajímalo jako spíš z toho důvodu, že nevím, jak je to ve výtvarném umění, ale ta literatura samozřejmě jako komunikuje, ale komunikuje prostě přes ty psaný texty a komunikuje tak jako na dálku. A ti lidi často se znají třeba jenom přes ty texty. A mě, nebo nám přišlo lákavý vlastně fakt na ty 2 dny sezvat a už jenom vlastně jako z toho, že se něco děje na jednom místě jako v reálném prostoru, tak to tomu dává nějakou jako jinou energii. Není to tak, jako, že by prostě jsme si jako určili 10 závěrů a ty teď naplňovali, to vůbec ne. Jako spíš jsem rád, že jako se ukázalo, že ten obor jako není úplně mrtvý, nebo že naopak jako ti lidi jsou schopni vlastně vyprodukovat se jako zajímavý texty, zajímavý názory na věc, že ono to taky člověka přinutí, jak ví, že bude mluvit nějaké konferenci se spisovatelů, tak ty věci, o kterých jako třeba vlastně mluvíme pořád, ale tak jako třeba u toho kavárenského stolu, tak se formulují nějak jako líp, trvaleji, pořádněji a konec konců se teď ocitnou i ve sborníku, který tady máme, takže jako je to takový spíš takový jako scan vlastně toho oboru. No. My za sebou máme 2 roky fungování a možná, že se to nemusí zdát, ale ty 2 roky byly důležitý a výjimečný v tom, že se v podstatě hledala provozní tvář toho spolku. Podstatná změna od té euforie, která navazovala na to, co se dělo kolem Mánesu a na rozhodnutí těch zakládajících členů vlastně celou tu věc nastartovat, tak je v tom, že my jsme za ty 2 roky hledali nějaký způsob, jak vůbec administrativně nebo organizačně ty lidi udržet pohromadě a vytvořit jakousi agendu, která bude přenosná i na další výbor nebo na další členy, až my v tom spolku nebudeme fungovat tak, jak dneska. Existuje kancelář, kterou máme zdarma k dispozici od centra a od nadace Současného umění, což je důležitá věc. Fungujeme v tom novém kulturním hubu pekárny, který se teda ještě stále transformuje. To je prostor, kde se scházíme pravidelně a současně je vlastně k dispozici členům pro jejich aktivity, pokud o to projeví zájem. A další důležitá věc je to, že jsme se vlastně dostali k vlastnímu organizačnímu řádu, ke stanovám, vyjasnili jsme si pravidla toho, jak vůbec jednat. To, co vidím jako další téma, vlastně jako další krok, nebo něco, co je výzva pro nás teď do budoucna, tak je vlastně stanovení toho, v jakém rozsahu nebo v jakém objemu má vůbec spolek fungovat. Protože dneska je to relativně exkluzivní záležitost nějakých 80-90 lidí, což je, dejme tomu, ten sociální okruh, ve kterém se pohybuje ta naše parta, když to řeknu blbě. A vypovídá to o určitém typu myšlení, jakkoliv třeba je tam generační mix, tak ale stejně mám dojem, že je to vlastně určitá skupina postkonceptuálního proudu nebo přemýšlení. A my máme vlastně jako před sebou velký otazník, jestli tohle číslo máme udržovat a zůstat v té exkluzivitě, anebo jestli vlastně spolek by se měl rozšiřovat a expandovat třeba do řádek jako 100 nebo 1000, protože ten předobraz třeba toho, jak fungovaly tyhle organizace za komunismu, měl přesně tenhle ten formát registrovaného umělce, registrovaného teoretika nebo kritika. Mělo to své výhody, ale samozřejmě i nevýhody. My to máme formálně tak, že existuje nějaký 5členný výbor a ten se jako tento rok docela pravidelně scházelo.
a jako relativně to fungovalo, ale teď třeba za chvilku máme členskou schůzi a jsem zvědavý, kolik tam bude lidí, protože ano, jako to je jedna z potíží vlastně, jak do toho vtáhnout reálně ty jako všechny členy, aby to nebyla potom záležitost prostě 5 členů ve výboru, ale aby se toho účastnili jako těch 60 nebo kolik zhruba jako lidí asociace má, takže tady to jako aktivizace vlastně těch lidí, kteří sice jako kvitovali, že něco takového vzniklo, ale vlastně jakoby neúčastní se úplně jako žádných aktivit konkrétně, tak si myslím, že docela jako velký úkol, no, aby to tak jako neusnulo, že to vždycky tady těm organizacím nebo spolkům vlastně hrozí, že pokud nemají jako nějakou pevnou strukturu a pokud nemají zaměstnance, tak samozřejmě ta dobrá vůle a ten záměr, který na začátku se může jako postupně vytratit a zase z toho nic nebude, takže myslím, že to je jako téma i na příští rok vlastně co nejvíc jako do toho vtáhnout ty členy, případně jako získat další. My jsme se poměrně jako záhy na začátku rozhodli, že nechceme dělat společné výstavy, že nechceme vlastně být spolkem, který jako reprezentuje určitý umělecký program, protože jsme to považovali za jako velmi problematický právě s ohledem na to jako političnost nebo s ohledem na to lobování, protože já bych byl strašně rád, kdyby se od nás jako šířil ten message toho, že my jsme tady jako do značné míry připravení jako jednat s kýmkoliv na otevřené platformě, ale nereprezentujeme žádnou skupinu, která by protlačovala prostě vybraný jména a dělala z nich, posilovala jejich značky nebo prostě vytvářela nějaký jako zájmovou skupinu, která vlastně z toho uměleckou zájmovou skupinu, která z toho vlastně jako prostoru odebírá nějaký prostor ostatní. To tak vůbec není a já bych třeba byl rád, aby tohle byl impuls pro lidi, kteří jako třeba nemají pocit, že by jako byli součástí toho našeho okruhu prostě a chtěli by se do toho integrovat, tak aby to pro ně byla výzva, že je to opravdu jako doširoka otevřená platforma. Mě ještě napadla jedna věc v souvislosti s tím, co se změnilo nebo co řešíme v rámci skutku. A to bylo takový jako aktuální téma v souvislosti s uprchlíkama, že vlastně jsme narazili na to, že nevíme, nakolik chceme být jako společensky angažovaní. Že jedno téma je dění na výtvarné scéně a druhou věcí je to širší společenské dění. Nakonec jsme došli k tomu, že jsme tedy poslali určitou částku Lékařům bez hranic, protože se to zdálo jako nejméně kontroverzní způsob jako reakce na tu situaci, ale vlastně jako je to jedno z témat, který bychom si měli co nejrychleji vyjasnit nebo se o tom aspoň bavit v rámci té členské základny. Jako co vlastně jsme, jestli jsme tedy profesní organizace ve smyslu, že chodíme na ministerstvo, budeme řešit zdanění umělců a podobné jako velice profesní záležitosti, anebo jestli jsme spolek ve smyslu nějakého jako šířeji společensky angažovaného typu. To tam od začátku jakoby bylo, že by to měla být platforma i jako na to říct něco dohromady, že samozřejmě jako člověk může napsat kde co a publikují mu to jako všude možně, ale je to přece něco jiného, než když jakoby je to kolektivní akce. A myslím, že to jako potenciálně může mít jako větší sílu, ale jako sebekriticky vlastně musím říct, že se s tím teprve jako učíme pracovat, no, že vůbec jako pro nás jako pro spisovatele asi dát dohromady jako text může být obtížnější než pro jiný, protože každý jako lpí trošku jako na těch svých formulacích nebo to vidí jako svým způsobem a může se to zadržnout vlastně tady na těch věcech, ale jako vlastně už jako pár takových kolektivních akcí proběhlo i loni. Naposledy vlastně to byl nějaký otevřený dopis, ne otevřený dopis, spíš taková jako poznámka, skromněji řečeno, která se týkala uprchlíků, ale je potřeba taky dávat pozor, no, protože těch jako veřejných dopisů a prohlášení je dneska jako strašně moc, jsou to tak jako morální gesta, ale vlastně ztrácejí na síle, no, takže se to nesmí jako devalvovat a jako vyskakovat jak čertík z krabičky, prostě kdykoliv se stane nějaká jako pochybná nebo potenciálně pochybná drobnost. Ale jako od začátku tam je tady ten motiv, že bychom jako rádi vlastně, aby to sloužilo jako k komentování toho, co člověku připadá problematický nebo nějak bolavý. My nežijeme v nějakém vaku a všimáme si toho, že se proměňuje jakoby nějaká politická filozofie, teď nemyslím skutečně jako nějakou realpolitiku, ale politická filozofie, že prostě se nějakým způsobem očišťuje
očišťují pojmy, které byly spojené s aplikací v minulém režimu, ale vlastně nikdy nehrály úplně roli, jako jsou právě solidarita nebo kolektivní jednání, kolektivní rozhodování. Teď bude důležité, jestli se ty spolky ověří, jestli v nějaké fázi lidé řeknou, jo, tahle ta vaše práce je hodnotná. Já myslím, že se ten skutek k tomu jako najde cestu a že se ještě něco jako bude kolem něho dít. Ale ta trpělivost je zkoušená. Jako je to neustálé kladení si otázek, jestli na to máme kromě chuti ještě právě ty síly. Jo? A najednou člověk zjistí, že o ty síly jde víc než o chutě.